roce 1588 se u irského pobřeží potopila nepřátelská španělská loď. To, co jste měli mezi Anglií a Španělskem, byla kombinace náboženství, obchodu a mocenské politiky. A to je jedovatá směs. Připojte se k jedinečné podmořské objevitelské výpravě. V roce 1793 byla z přístavu vyzdvižena děla se znakem španělského krále Filipa II. Mám pocit, že je to nějaká forma projektilu, který možná souvisí s vrakem. Záhada ztracené lodi. V pondělí ve 20 hodin na CS History.